odpál! Naval jsem zboží a náboje. Dělej! Udělej, co ti říkám. Padáme, Richie! Fajn. Tady je. Rychle povězte toho hajzla na hák. Slyšíš, Franky? Jasně. Musíte ho dostat. Vytři za mnou. Jdeme! A na hák s ním! Udělám mu nový ksicht. Tak pojď. Rozplácnu tě. Richie je velký prvíc. Mí přátelé ho nemají rádi, ani tvýho nemají rádi, chápeš? Stýkáš se špatnými lidmi, a sakra! Tahle je pro tebe, ty hajzle! No tak nezlob. Proč bys na mě střílel? Co? Buď přece hodnej, nezlob mě, jo?